muziku Franta u her stojí. Jeho starů námluva sa strojí. Dočkajte vy, verbu nechaso málo. Já vám povím, co sa mne dnes zdálo. Dočkajte vy, verbu nechaso málo. Já vám povím, co sa mne dnes zdálo. Po čem písňa moja stará poznala, že ty se na mňa před hospodu volala. Či po šátku, či po perku zeleném, či po nose moja milá červeném. Či po šátku, či po perku zeleném, či po nose moja milá červeném. Hej, juhu! Milí přátelé, kamarádi, tetička i strýcové, vítajte v Lanžovské vinárně podmínku, kde se tam scházáme, aby jsme se dobře pobavili a zaspívali. Věřím, že se temu tak stane aj dneska a že tady se všichni společně dobře pobavíme. Přeju vám ještě jednou pěkný dobrý večer. No. Tak já ten tak na začátek zkontroluji, jestli jsme tady všichni. Lanžovčané sem došli, to je fajn. Lanžovci je teda kompletní, jen tam vidím aj z Vracova, jsou tady někteří. A i Slováci dojeli. Slováci jste tady? Tu jsme, ano, výborně, ne, já tak... Jo, ano, výborně. No tak, Slováci, věřím, že mě všeckému budete rozumět. Já jsem teda dneska zapomněl to titulkovací zařízení. No ne, někdy jsou to problémy. Teďka jsem se bavil s jedným Slovákem, tak jsme se nemohli domluvit, jak se řekne slovenský limonádový joe. No, že prý malinoukový dežo. No tak to bylo tak jenom na úvod, no. Je to fajn. No, tady se dívám, však ano, strýček došel, tady aj z tetičku. Že vy dva jste manželé? No jo, na tom. Se to pozná hned, že máte stejné uši, no. A to je včelka i vědecky dokázané, že když spolem lidé nebo někdo žije delší dobu, tak se začíná jeden tému druhému podobat. Já to vím. Já doma 8 roků žiju se psem, ten má takový ocas. No tak, samozřejmě. Samozřejmě má doma hodnou ženu a tady jsou taky šikovné děvčata. Tady je tetínka v první řadě, no. A i novou halenku jste si koupili na tu dnešní slávu, že? To máte ještě od Vánoc, ne? No. Tady máte zapchlé jehličí, no. A teď je šikovná, vypadáte skoro jak ta Esmeralda. No, taká zelená švecna. No, díváte se na ty seriály, ne? Esmeralda, ta druhá se jmenuje. Kassandra. Ano, Manuela, děkuju, ano, Manuela, Rosalinda, Orero, divoký anděl, to je pěkná svíňa, no. A to se ještě bude točit další 400 dílů toho Dallasa. Víte, kdy to byl ten Dallas, ne, ten Juling, ten s tím kloboukem, no. Ten starosta je z Ameriky, Juling, no. A některé ty díly se budou točit tady u nás v Lanžotě. Lanžot pomlčka South Fork, no. Protože my u nás také tak chlastáme, no. K nám ta ožralá Suelín zapadne 1-2. Nafta k belí je kůsek, to říkáte. No pije se všude, když teda včil s tím pitím, jsme to museli hodně omezit, čak litr benzína je zase dražší než litr vína. To kdyby jezdilo na burčák, co? To je bylo smradu, to by ty chlapi padali ožrali od výfuka, no. Kilo masa má stát čilkaj až 250 korun. No bodaj by ty krávy z toho nebyly šílené. No. Tak ale já už tu nemoc mám dávno, protože já když jdu u nás do hospody v Lanžotě, tak vždycky slintám, jdu z hospody, tak kulhám a doma mě čeká šílená kráva. No. To se nedá nic dělat, no. Tak ale lidé se bojí, je to fakt teda, no, však já mám dvoch kamarádů, jezdí po montážách, maringoci, tak jak se báli tej nemoci ty šílených krav, tak si koupili vlastní krávu. Já říkám, chlapci, já to tu krávu sebou vozíte v tej maringoci? Že no musím, já říkám, chlapci, nezlobte se na mě, a co ten smrad, že ona si zvykne.
No to proti dustu žádný než pudrát, no. Ale teda já, je teda fakt, že aj my teď s mojou doma novým způsobem ekologickým vyrábíme sušené mléko. Koupili jsme krávu, tej krávně dáme 14 dní napít vody a potom jenom vyprášíme vemeno. No. Kdybyste věděli, odká to leze, od nás to leze. No je to tak, no. Proto právě u nás už došli děvčata na to, v lanžotě, chytré, že místo toho hovězího a všelijakého zkazeného je lepší konzumovat to mužské přední. Co, děvčata? Teď jo, nestýjte za... No ne, tak má to svoje výhody. Za první málo stojí. Rychle se udělá. Pustíš čávu a neleze mezi zuby. Čekaj, to máte všelijaké ty diety, no, a je moja pořád pojídá ty tabletky, jak se dívá na tu televizu, ty herečky, jak tam létají. Podívejte se na mě, jak jsem ještě bývat tu stál před 10 týdňama, na, a včíl? A říká, no podaj by ne, když ti 2 měsíce nedali nažrat, no. No je, no pořád se umlátí ožíněnky, cvičí, no. Nejlepší je ta poloha, to sami lubí s tím válečkem na zemi, to kozaná. To otěhotní tady nevíte s kým. Jej! Tato, co? Ty už jsi blbý jak ty chlapi v práci, no. No je, no tak je to fakt, říkám, moja se umlátí pořád, cvičí, pořád vám vymýšlá, jaké ty cvičebné projekty, no. Minule také pořád chceva šlapat na čerstvém vzduchu do pedálu, no. Tak si mi vynesel šicí stroj na balkon. Ani to nezabralo, no já nevím už, co teda mám pořád vymýšlet, no. A mě pořád napadá, no, že prý tady toto vepředu, že prý to nemám vzuch, nadává, že to mám pomník nad padlým. No, že já zase říkám, že pod velikým balvanem hbitý úhoř bývá. Co říkáte, chlapi, je to pravda, nebo není, no, vidíte? No. Erotika vládne světem. Čakaj, my jsme včilkaj u nás měli v Lanžotě velikou slávu, tak za jedno byly teda hody, a za druhé, a to je také důležitější aj pro mne a pro chlapů, jsme tam měli rok od založení nezávislé erotické iniciativy. No, však byl u nás zajetý aj ten předseda, ten Zavináč. Uzel. Ten fuzatý, no. Ten sexuolo, víte, který ten Uzel, no. No. No, veliká sláva, řešili jsme se na obecné škole, tam je tabula, no, tak jsme to nám kreslili, no. Poslední výzkum, a to je zajímavé, zjišťoval, od čeho mají ženy takovou tu rýhu pod prsama. Co? Nevíte teď, no, že ne? No, tak do 40 roků je to od podprsenky a od 40 navrch od tepláků, no. Co? Teď, no. Jak jste na tém? Nemáte ty pláky, já tam nevidím, no. No tak ale, tetina je také šikovná kočka, no napijte se kafého, já počkám chvíličku, no. Aby vám logr nezaskočil, no. Hejdi, no teda, já i strýcovi závidím, vy jste taková kočka. Víte co? Pojďme tam spolem dozadu, budeme dělat křupy křup. Když nebude co, tak překusneme zubní protézu, no. Ne, tak, ale tetina fakt je šikovná taková, no, však ale tetina Esmeraldová, no, na vás jsem už skoro zapomněl, no, taková kočka. Tetino, nežerete vy ten výskaz? Však kočky žerou výskaz a jak jsou zdravé, psi žerou ten pedigripav a jak jsou zdraví psi, tak si říkám, začneme žrat psů a kočky, také budeme zdraví, no. No, tak je to tak, ale nicméně, kočka, no. Jedino, tady, v zeleném, Esmeraldová. Vy, kdybyste si místo tý gatí dala na sebe nějakou šikovnou minisukňu, tak ještě v klidu můžete uvádět to peříčko. Co? Ta Poloniová! Ta Poloniová, ta by vyskočila závistí z okna. No. A nebo víte co, já bych vám pichel to počasíčko. No. To vy jste utekala úplně nahatá, no. Jak na nudistické pláži, aj falešné zuby do kastrolka. Či byste doběhla k tému oknu, to okno byste otevřela a zakřičela, zase jí bude chcat. Co říkáte, tetínka, šikovná, no vidíte jaká, no. No ne, tak erotika, no. Však ta erotika už se dostává aj do toho parlamenta, no. Se podívejte, jak jsou někteří poslanci pořád tvrdí, no. Díváte se někdy na ten parlament, co?
To je největší noclehárna v přímém přenosu. No. Ta zapadat jenom popí a koštuje. No. Minule, jak slavili, nevím, co tom je, jestli ten Klaus měl ty 60, tak vám tak pili, že aj záchod ucpali. Čiže tragédia, ty poslanci neměli kam chodit, že? No. Tak zavolali tam toho instalatéra, on došel, otevřel ty dverce na té vládě, zakřičal, že tak, kde je ten hajzel? No, že letěl na Kanárské ostrovy! Ale že já jsem myslel takové ty dvě nule, no, že ty letěli s ním, co? Je to pravda? Když to tak zeberete, už aj ty děcka, jak je to moudré, co? No, no všecko to ví, no. Tak je, co jsme se učili my ve škole? To byl samý Karel, Hynek, Mácha, Máj, na břehu řeky, co? Seděla pod borovičkou. No, tak. No a čil taky devítiletý Paša Šenore doma říká, že mami, že já jsem se ti naučil ve škole novou básničku, že oholil ty české tlamy a byl z toho zmožený a tak odjel na Bahamy, jmenoval se Kožený. Co? Je to pravda, nebo ne? No vidíte.